jste teď příchozí, tak knižky dostanete. Máme tady dostatek exemplářů. Tak, dámy a pánové, přestože bývá někdy zvykem začínat punktem more v akademických kruzích, začneme přesně, tedy po Německu, aby jsme, protože taky tento sál je na určité hodiny blokován, takže já vás všechny tady co nejsrdečněji vítám. Já jsem jmenuji Vášek, jsem profesorem církevních dějin a v současné době vedu také děkanem Husické teologické fakulty a současně členem vedení Bukhátory kolegia rektora. Vítám vás tady všechny jménem fakulty, jménem univerzity i nakonec jménem té redakce Rediční řady Pouze správnice. Chtěl bych říct několik slov, které se budou v prvé řadě týkat té ediční řady, kde to vyšlo, potom našeho zaměření celého, pak si dovolím říct několik slov autorovi a pak bych tedy předal slovo jako druhému panu profesoru Lidušovi, který stál už v hodu té práce a řekne nám několik odborných slov k tomu. My jsme přemýšleli na Husické teologické fakultě, která je otevřená všem, kdo přicházejí, že potřebujeme nějaký publikační tribunu, kromě teologické revue, kterou máme. A to publikační tribunou se nám staly dvě edice. Jedna z edic je Pontes Pragenses, kterou tedy 72. svazek, kteréžto edice držíte před sebou. Jak vidíte, má takové logo zvláštní. A vlastně toto kolegium vydavatelů vznikalo při Centru pro náboženský a kulturní dialog při Husické teologické fakultě Univerzity Karlovy. My jsme takhle uvažovali v roce 1997, tedy před večer velkého výročí Univerzity Karlovy, které bylo v 98. roce. Čili těch 70 dní zhruba, kde některé ještě jsou v tisku a některé se dopřekládají, asi pět, ještě tady není, ale o čtyři. Ale ty jsou vlastně výsledkem té publikační činnosti od roku 1997. Kromě toho, protože asi víte, že jsme byli také nositelem záměru výzkumného, který se týká nacionalismu, jsme založili ještě jednu edici, která se jmenuje Deus et Gentes, kde je tedy zhruba 30 svazků. Takže já si myslím, že tím jsme chtěli vlastně otevřít se té edici dialogu. Taky vidíte, že jsou tam jména různých badatelů evropských i mimoevropských. Já velmi lituji, že tady mezi námi prolivost nemůže být vlastně zakladatel celého toho podniku dialogu, pan profesor Kučera, první děkan naší fakulty, který je v nemocení v současné době a který vás tedy všichni zdraví. Takže v této edici vycházejí díla, vzadu potom máte